jsem odstartoval a zhruba 7. 10. kilometr mi svítí, že dochází benzín a než jsem odstranil problém vlastně, že jsem měl skřípí ovzdušnění vlastně z nádrže, než jsem na to přišel, tak jsem asi třikrát zastavil na nějakou krátkou zastávku, takže zhruba od 50. kilometru jsem to vyřešil a jel jsem prostě jak umím. Posledních 5 kilometrů už jsem si říkal, nechám to, měl jsem před sebou kamiony, auta, jo, a teď najednou koukám, oni všichni tam začali bloudit, jo, před cílem. Teď koukám, tu jeden bod nemám. Šup, hodně rychle se otočit, vrátit se na tráť a naštěstí ten bod nebyl daleko, já nevím, zhruba 500 metrů do kilometru, sebral jsem ho a vrátil jsem se do cíle. Teď jsem vlastně zkontrolovali GPS-ko a konstatovali všechno OK, takže bez penalty. Pár soupeřů jsem předjel, no, těch vlastně, co zase mě předjeli ze začátku, když jsem hledal tu příčinu s tím benzínem zase, ale jinak v pohodě. Například tam jede s náma ve čtyřkolkách jeden tady ze Saúdské Arábie a potkal jsem ho na nějakým kilometru, už nevím, asi kolem 170. a viděl jsem, že prostě tam začíná bloudit, začal se tam vyptávat místních lidí, kam má jet a podobně, takže to má výhodu, že se domluví, ale od té doby jsem ho nepotkal. Tam svítí osmička, mám tím na mysli pořadí, to znamená nakoukl si do první desítky. To je super, osmý místo, jestli to vydrží, jo, jestli teda nepřijedou ty za mnou a budu mít lepší časy, ale to nevím, jak by se mohlo stát teda, tak super výsledek teda. Teď prosím jenom pro naše diváky, co tě čeká nejdřív, sprcha nebo oběd? Tak nejdřív sprcha, pak se najím. A potom až servis. Tak, servis už je zařízený, ne?